Přátelé, je tady další díl Kytarový zbrojnice a dneska jsem si pozval Tomáše Javůrka z Miraj. Ahoj. Ahoj, čau. Čau, čau. Prosím tě, kde se nacházíme a co nás dneska čeká? Tak dneska se nacházíme v O2 Areně, nás tady čeká druhý koncert velký, je to tady Firmol Blázinec. Máme fakt tady na to málo času, tak doufám, že toho stihneme co nejvíce, takže velký koncert. A co nám ukážeš? Dneska vám ukážu vlastně všechny svoje kytary, na které tady budu hrát dneska. Vybavení, pedalboard, aparáty a takhle, takže... Super, máme se na co těšit a jdeme na to, protože čas letí. Než začneme, přátelé, já mám pro tebe pár dárečků od partnerů. Hele, uděláme to rychle, takže já ti to budu jako podávat, jo, prosím tě. Hele, tady máš triko od Furcha. A, Furcha, super, děkuju moc. Děkujeme Furchovi a tady máš dáreček. Pak tady máš speciální set trsátek Janíček. Bomba, děkuju. Děkujeme Janíček Pix. A pak tady máš parádňácký kabel od Vidary. Oh, tak ten je super. I s perfektním pitlíkem. Tak my děkujeme Vidaře. Děkuju moc, díky. A ještě, všechno využiju. A ještě tady je čepička od Kofi Audio. Čepka, super. Takže děkujeme klukům. A jdeme super. Na to asi. Jdeme na to. Tak jo. Tak první kytara. Ano. Tak co to je? Tak tohle je Fender Stratocaster Custom Shop. Je to relik Alarock 59. A je to teďka můj úplně nejnovější přírůstek do rodiny kytarové. A je to kytara, kterou jsem koupil z německého obchodu Station Music. A vlastně koupil jsem ji úplně na blind, a protože se mi prostě líbila. Líbil se mi jejich vzhled, přišla mi strašně originální. Já mám rád ty relikované straty, takže proto jsem si ji vybral. Trošku mi připomíná kytaru Davida Gilmoura, který měl taky bílého strata se zlatým pickguardem. A má krásný, tmavý, takový čokoládový krk. Má. Takže je to limitka custom shopu, takže teďka moje nejoblíbenější kytara. Tak asi jo. Nejhlavnější na tenhle koncert. Super, ale jdem na další. Jdem na další. Tak jo, máme tady další kytaru, další Stratocaster. Jelikož jsem vyrůstal na kytaristech, jako je Jimi Hendrix, Eric Clapton, John Mayer, John Frusciante, tak prostě, jak můžete vidět, mám rád straty. A tohle je druhý ve sbírce, je to Michael Landau Custom Shop 68, heavy relic úprava. A taky, moje asi druhá nejulíbenější kytara z tady těchto tří stratů. A je skvělá. V něčem jako jiná třeba od té první? Jako... Ta první mi přijde, že má takový nejmodernější zvuk, nejmodernější feeling. Tato lensta je taková měkčí, nebo jak bych to popsal. Jo, jo, pak, jo. Pak třeba uslyšíte. Dobře, tak jdeme na další. Má uší krk, tenhle krk jo. Mi vyhovuje ze všech stratů, co mám úplně nejvíc. Rychlejší. Prostě, rychlejší, ne? Ano. Menší krk, takže super. Dneska to bude rychlá zbrojnice. Dneska to bude rychlovka. Máme teďka 20 minut. Mezi tím všichni šli obědvat, tak jdem na to. Tak další strat, tohle je Journeyman, 62-63 rok, taky relik. A Fiesta Red barva, taky moje oblíbená. Ale John Frusciante z Red Hot Chili Peppers, kterého milu. A ten relik vlastně, mě ta kytara přišla docela nová, že tam vlastně moc oděrek nebylo. Ale já to prostě mám rád, ty odřené kytary. A ten nitrolak je tak tenký, že jsem prostě, že stačilo trsátkem to trošku seškrábat. Takže prostě postupně tam přibývají různé šrámy a tak. To už je tvůj relik, to je dobrý. Přesně je dobrý. Tak, no. A Hendrixovský pobruch k tomu. A tohle ta kytara je ze všech těch stratů taková nejostřejší. Že i sám zvukař říkal, no, ta červená tu mám nejméně radši ze všech. Ale jako zase hezky proleze v mixu kapely, takže... Když je potřeba červenou kytaru, vytáhneš. Přesně tak. Takže to by byly straty. Tak, další, a to je vlastně poslední kytara, na kterou dneska budu hrát. A řekl bych vlastně se mnou asi nejspjatější, protože na ní hraju vlastně už asi 5 nebo 4 roky, co hraju s klukama v kapele. Tak tohle je Telecaster firmy LSL, což je butiková značka z Kalifornie. Dělají takové prostě butikové kytary krásné.
A ta kytara, kterou jsem koupil od původního kytaristy Kristiána, kterého zdravím, tady někde je vzadu. A koupil jsem ji od něj a je to neuvěřitelný Telecaster. Jako nehrál jsem na moc lepších jako kytar. Takže... Krásná barva, jo. Celý je to pěkný. Jo, ten javorový krk je, prostě je rychlá, strašně rychlý atak. Nic vám nedá zadarmo a rád do ní pořádně tešu pravačkou, protože tohle kytara to všechno snese. Jo, to je pravda. Takže skvělá kytara. Tele. Další, co tu mám. Další kytara, se kterou jsem odehrál asi dvě sezóny s klukama, tak tady mám Fender Jazzmaster / Jaguar. Tady na hlavě je napsáno Jaguar, ale má to jazzmasterovské snímače. A je to kytara, která byla asi 3 nebo 4 roky, jsem na ní koukal v kytarách CZ na e-shopu a pořád tam byla a já jsem na ní pořád koukal, ale měla moc vysokou cenovku a pak nějak po těch 3 letech tak ta cena spadla a tak jsem pak tam nějak byl jednou se podívat na ní a prostě jsem si na ní zahrál a říkal, tyjo, tak teď už prostě ji musím vzít. A ty že... jsi říkal, že to je který ročník? Tohle to... Je to jako nová kytara? Ne, to je... Je to nová kytara, je to taky custom shop. Jo, jasně. Takže je to podle mě 2015 něco takového. Jo, takže jako relik. Jo, taky že... další relik, no. Takže ta je tak oproti Stratům, ty Stratocastery jsou takové univerzálnější do kapely mi přijde, ale zase tenhle ta kytara má spoustu jiných barev, strašně rezonuje krásně různých spoustu pazvuků. Takže živá, věď, přesně tak, věc. Super na nahrávání, taky spousta zajímavých barev vám nabídne, které prostě třeba Stratocaster vám nedokáže nabídnout, super ta páka, takže taky další super kytara. Krása. Tak, teď tady mám takovou lahutku gibsoniáckou, tady máme Gibson Les Paul Gold Top s P90-kama, je to taky custom shop R6, takže podle roku 56. Je tam dodělané Bixby, takže ta kytara váží asi 50 kg. Takže jednu písničku dáš. Přesně tak, já jsem s ním vždycky hrál tak jednu, maximálně dvě písničky. Prostě do téhle z té kapely mi přijde, že vždycky se nejvíc hodily ty single snímače, i když teda jako P90 jsou takové singly, dá se říct, ale prostě jsem víc na Straty, ale každopádně tohle je kytara, kterou miluji už jenom podle toho, jak vypadá, je krásná a taky musel jsem ji mít, protože třeba David Gilmour nahrával přesně na takovou podobnou kytaru nejslavnější solo Another Brick in the Wall, takže je dobrý mít ve sbírce, no a teďka už bohužel na ní moc nehraju na koncertech, mám ji doma, dívám se na ní, protože je prostě moc těžká a nemám ji kde zařadit v koncertu, nemáme tolik místa v caseu kytarovém, takže tak, ale... Vzal si ji dneska, abys nám ji ukázal. Zas, přesně tak, zase mi, abych vám ji mohl ukázat. Tak. A tady... Poslední elektrická kytara, jsem vyrůstal na AC/DC, takže vlastně kvůli Angus & Young jsem poprvé vlastně vzal kytaru do ruky, takže jednou to přijít muselo, koupil jsem si Gibson SGčko, je to 2019, to byl ten rok, kdy podle mě Gibson zase začal dělat dobré kytary a vlastně je to, není to žádný custom shop, je to normální jako ta sériová výroba, byl jsem tady jednou v Music City se podívat a měli tam dvě tyhle sty a jako zkoušel jsem obě a tato sta hrála mnohem líp. Krásně rezonuje a prostě lehká kytara oproti tomu Les Paulu, to je prostě radost s ní hrát a je strašně vlastně mi v něčem připomíná, já nevím, Strata, protože je hezky, jako, hezky proleze v té kapele, je taková ostrá, jo, a mám ji rád. Ale taky teďka bohužel na ní úplně nehraju koncerty, protože jsem přešel hlavně na Straty. Jasně. Takže tak. Takže to bychom měli všechny elektrické kytary. A teď mám tady ještě jednu furchku. Je to furchka OM Vintage řada 2. Vlastně, takže mi to připomíná dost... kytaru Martin, na kterou třeba hraje Eric Clapton nebo John Mayer. A prostě jsem si vybral tady tenhle tvar, protože se mi jako líbí nejvíc.
super kytara. Já teda normálně na koncertech nehraju na akustickou kytaru vůbec, ale dneska právě tady máme jedno akustické číslo, takže jsem ji vytáhnul. A jaký tam je snímání vevnitř? Tam je, já jsem tam měl předtím LR-Bex M80 snímač, což je takový ten snímač, co je přes tu ozvučnici, ale vůbec nefungoval k té kytaře. Takže jsme ho pak vyndali a dal jsem tam, je tam nějaký Fishman, ale který to nevím teďka. Jasně. Dobrý. A funguje skvěle. No, tak jo. Takže kytary máme všechny kytary a jdeme na pódium. Jdeme na pódium. Tak jo. Tak jsme na stage. Tak jsme na stage. Tak, tak začneme třeba aparátem. Mm-hmm. Tak na co hraješ, prosím tě? Tak hraju na Marshalla JTM45, taková prostě klasika. Dlouhé roky jsem vlastně hrál předtím na, měl jsem Voxe, prošel jsem Fendrama a teď jsem prostě zabředl do klasiky totální, protože jsem pořád jsem hledal ta nekonečná cesta za dokonalým zvukem a vlastně pak jsem si říkal, no ale tak přesně ti nejlepší jako kytaristi nebo moji nejoblíbenější vždycky hráli na Marshalla, takže prostě jsem vyzkoušel konečně Marshalla a jsem teďka maximálně spokojený. Je to teda jednokanál, jo? No, nebo vlastně je to ta čtyřdíra, že jo? Takže já to mám v tom prvním, no, horním. Jasně, takže máš jakoby jeden zvuk vlastně nastavený základně. Přesně tak, jo. Mám tak to nastavený na čistý clean tak sound. Tak nám jenom zahraje tak jako jak to jasně. Značka. A ještě tak, teda, ještě bedna a tak, jako. No já jdu vlastně z toho Marshall, z té JTM 45 jdu do Captora, Captor X se to jmenuje. A to je vlastně takový vlastně virtuální kabinet. Jo. Jo, že zjistil jsem, různě jsem to snímal mikrofonem, tu bednu, ale protože kluci v kapele pořád prostě měli problém s tím, že hraju moc nahlas na pódiu a že to jde do všech mikrofonů, tak jsem vlastně přišel s řešením toho Captora. Na tom Captoru je super to, že si tam vlastně můžete nastavit hlasitost, která jde pak do té bedny. Takže já, když hrajem velké pódium v létě na festivalu, tak si to můžu hezky ohulit, takže to cítím hezky jako, že mi to jde hezky dozad ten zvuk a je to vždycky prostě příjemné. A pak naopak, když hrajem někde menší prostor, nebo se nahrává nějaká liveka, tak to můžu vypnout a mám prostě pořád ten stejný zvuk. A přišel jsem na to, že to je asi vlastně nejčistší, co jsem kdy měl zvuk jako v uších, v in-earech jako vůbec. Takže jsem fakt hodně spokojený s tím, jak to funguje. Hele, a jaký ear-ko repráku bedny tam máš? Pamatuješ si to? Tam je ten klasický Marshall 1960 bedna, ta klasika. No. Jo. Moc jsem to vlastně nestudoval, zkoušel jsem různé ty jako základní presety, přišel jsem na ten, který mi jako sednul a už jsem ho tam nechal, už jsem s tím od té doby jako nehýbal, takže tam ten klasický Marshall jako k tomu. A ten box, co máš, tam máš nějaký, co tam jsou nějaký celejšny? To je klasický box Marshallovský 1960 BX, myslím, že je to označení a já vlastně nevím, co v tom je. A máš to v podstatě jenom jako příposlech na kom? Jo, přesně tak, no. Jako ze začátku jsem s tím hrál normálně, že to bylo na mikrofon, ale pak vlastně jsme přišli na to, že bude lepší ten Captor. Takže tak. No tak jo. A ten druhý aparát je ten tvůj? Ten druhý aparát, ten tady mám dneska půjčený, protože jsme si říkali zaprvé jako backup, kdyby náhodou se něco stalo s Marshallem mojím, tak můžu jet do tohohle. A druhá věc, že ten jeden vypadal strašně vtipně na stage. To je tak, pravda, jako, takovýhle obrovský stage. Přesně tak, takže vlastně i jako vizuální stránka věci, Michael vlastně, náš basák má taky 2 ampegy, tak jsme to takhle jako si řekli, že to bude, že si to uděláme hezké. Dobrý, tak jo. Tak ještě jsem vám neřekl, zapomněl jsem říct, že kromě tady backupu Marshalla, tak tam mám ještě za tou hlavou Iridium, připravený pro případ nouze, což kdyby náhodou třeba hlava přestala hrát nebo nějaký další problém by nastal, tak tam mám zatím právě Iridium, které prostě zapnem. Je to vlastně virtuální aparát. Přesně tak, je to vlastně taky od Strymonu, řekl bych,
možná nejlepší jako krabička, co jsem zkoušel, tak mezi těma simulátorama aparátů, tak zkoušel jsem Helixe, Kempra a tak. A to Iridium poměrce na výkon mi přijde vlastně nejlepší. Takové skladné vlastně a fakt funguje dobře. Ale nedá se vyrovnat samozřejmě jako zvuku hlavy. To je takové ploší, ta hlava prostě s tím kaptorem fakt funguje a to živější, dynamičtější. Věřím. Takže přichází čas pedalboard, jo? No tak představ nám ten svůj... Tak to je pedalboard, na kterým jsem dumal spoustu vlastně let. Měl jsem předtím pedalboard, který byl třeba posem mnohem větší. Že jsem měl ten prostě pocit, že čím větší pedalboard, tím lepší zvuk a kytarista. Jasně. Ale postupem času jsem přišel na to, že vlastně to bylo strašně nepraktické. Kdykoliv jsme prostě šli někam do studia nebo tak člověk to musí táhat, prostě těžká kráva, takže to. Takže pak jsem vlastně chtěl vymyslet něco kompaktnějšího, menšího, co vlastně bude mít všechny ty zvuky, které potřebuju a bude to menší a tak. A vlastně přišel jsem s tím, že tohle má takové jako zvedací patro, tady je zdroj z Trimonzuma. Jasně. A vlastně s naším zvukařem Jamesem jsem tohle dal dokupy. Trošku jsem se inspiroval z různých kanálů, jako samozřejmě na YouTube, že jak udělat takový jako hezký pedalboard. A jsem s tím maximálně spokojený. Vlastně mozek toho pedalboardu je tato ta lišta od firmy RJM, Mastermind PBC se to jmenuje. A vlastně do ní mám zapojených 10 efektů a vlastně kompletně to můžu ovládat přes MIDI. Takže vlastně do té lišty je vlastně téměř vše zapojeno a já vlastně všechny efekty ovládám tou lištou. Takže máš model jako co písnička, to presety. Přesně tak. A jedeš po písničkách. Ano, ano. A po písnička a vlastně v každé písničce to mám jako na části. Takže no, jasně. Začátek písničky, refrén, sloka, bridge, solo třeba, jo. Jasně, jasně. Takže tak. Ale tak třeba nám můžeš říct, co tam jako máš jednotlivý pedály a jo. Třeba vždycky jenom ukázat nějaký... Jo, jo. Tak tohle to je taková, řekl bych, jako lahůdka a frajeřina. Dlouho jsem totiž hledal jako overdrive pedal, který bude univerzální a vlastně bude něco jako Strymon Timeline, co se týče delayů. Takže vlastně jsem hledal řešení nějakého krabičky, co bude mít v sobě různé overdrivey, ať už prostě lehkého nakopnutí po brutální fuzz a zkreslení. A konečně právě přišla firma Chase Bliss Audio s tímhle super overdrivem, který teda jsem objednával z Ameriky, dlouho jsem na něho čekal. A to... Všechno je kopie, to je čínská kopie. Ano, zdravím kluky. Takže tohle je mega cool krabka, protože kdykoliv, když přejedu, tak ji mám na MIDI, tak vlastně ty fadery, tady jak si člověk nastaví ty zvuky, tak mu pak přejedou takhle a může tam mít člověk až 30 presetů na tom. Takže právě jsou tam úplně od lehkého jako nakopnutí po brutální fuzz, což vám teďka ukážu. A teďka ukážu ten fuzz. Takže je multifunkční prostě boost toho overdrive, přesně tak. Super. A to je fakt skvělá krabička, protože spoustakrát jsem vždycky řešil takový jako problém, že jsem měl třeba, nevím, 3 overdrive krabičky a vlastně musel jsem dělat strašně moc kompromisů ve zvuku, co se týče třeba, že na refrén jsem potřeboval trošku větší hlasitostní skok a vždycky jsem musel tu krabičku nastavit nějak univerzálně, takže tato Chase Bliss audio krabička konečně umožňuje to, že si tam můžu navolit prostě hlasitost a gain, jak potřebuju. Kompletní je... prostě analogový, ale zároveň presety, přesně všechno tak. Programovatelný. Takže a je jako zvukově to úplná špička, jako fakt jsem s tím strašně spokojený
a jako sice je drahá, ale prostě stojí za to. Jako. Tak jo, jedeme dál. Tlačím na to. Jo, jo. Vedle máme Eventide H9 Max, což je, má to všechno v sobě. Má to tremolo, reverby, delay. Je multi-efekt. Taky multi-efekt. A ty ho používáš jako... na všechny různý typy. Ano, efektů. Ukážu tady třeba jeden zvuk, třeba Leslie. Třeba takový hezký retro sound. A ta H9 má v sobě jako taky všechno prostě, no, jasně, jo. Takže no. Když potřebuju najít nějaký třeba zajímavý zvuk nebo ve studiu, tak vždycky kouknu do H9 a super, že člověk si to může propojit přes Bluetooth s mobilem, aplikaci a prostě jede na mobilu, takže hledá zvuky na mobilu, což je super. Tak jo. Tak, další máme kompresor, který prostě, to je ta Kali 76 Origin Effects a to je tady tuhle tu krabičku mám zapnutou vlastně celý koncert furt, takže to je vlastně jediný vlastně efekt, který tam je zapnutý pořád. Jasně, pomáhá ti. Přesně tak, takový jako... Já jsem ztratil niť. Už to začíná. Už to začíná. Tak dále tady máme EQ 2. Od Source Audio, což je taková multifunkční krabička, kterou používám dost jako čistý boost, že má vlastně možnost zvednout čistý vlastně zvuk až o 12 decibel a zároveň dost dnešní současné pop music letí takové zvuky pod filtrem, kytara pod filtrem a tak, takže to dost používám na to, můžu si tam ořezat různé frekvence. A je to fakt super, super věc do pedalboardu. Řekl bych takový švýcarský nožík pedalboardu, že tam je fakt všechno v tom. A on je to jako equalizer, je to programovatelný. Přesně tak, takže taky na MIDI a mám tam, člověk má možnost několik presetů prostě. Jo, tady mám... Co dál? Takže pokračujem. Po zvukovce, ano, další krabička je Red, což je legendární distortion. Já ho používám teda na brutální zkreslení na sola hlavně. Ukážu tady. To je brutální. Tak a já ho právě používám ještě v kombinaci s tady tímhle JHS, JHS Paul Gilbert Signature. Jo. Tak ten je super, ten mám vlastně před tady touhle s tou lištou a kdykoliv chci, tak můžu ho vlastně zapnout. Se usmažili. Oni, vy to nevidíte, ale tady... K tomu solu dali. Tak. A vlastně po tom retu tady máme tady tuhle tu strajmoňáckou řadu. No možná ještě, když jde na to klákadlo, tak rovnou řekněte jo. Začátek. OK, tak tohle je standardní Dunlop klákadlo. Jako prostě taková ta klas, já nevím, to GCB95 se jmenuje, takové to standardní. Jasně. Klasické kvarkadlo. Tak rovnou jsi tam skočil na ten microamp, víš? Jo. Tak ten microamp používám vlastně tak, když potřebuju celkové zesílení signálu, vlastně i čistého.
většinou čistého, tak ho vlastně zapnu. A je to fakt jenom takový decentní, jako... No, dodá to tomu... Přikopnout. Trošku přikopnutí, no. Tak, pak tam máš volume pedál, vi? Ano, tak ten používám na různé atmosféry, tady třeba... Jo, a když tady... klávesák nemůže třeba. Přesně tak, jo. Já vlastně v naší kapele zastávám roli takového jako klávesáka. Občas, že dost vlastně často ty zvuky vůbec se nepodobají kytaře. Jo, jo. Jako tam hrajou takové různé plochy. Nebo tady mám v písničce Chci tančit, tak mám přes, jedu přes poga, takže to zní jako hamondy třeba. Jasně. Takže to je Pog, taky super krabička, asi všichni znají, legendární. No a pak tady máme ty Strymony, no, což asi taky všichni kytaristi znají. Timeline, prostě všechny možné delaye. Kolik tak delayů potřebuješ? No dost. Jo, já používám dost delayů, třeba tady tenhle. Takže timeline doporučuju, mám tam právě všechny vlastně tempa, jako BPM do samozřejmě tempa našich písniček, takže to je super, že si tam člověk nastaví přesně, jak potřebuje, milisekundy a takhle. No Mobius, tak ten používám fakt, občas použiju něco z Eventide, občas z Mobiuse, takže to je dost taková podobná krabička. Jo, takže různé tremola, filtry a takhle. Dobrý zvuk na solo. Co si myslíš, tam je? Tam mám takovej flanger. Jo. No, a pak Big Sky, tak ten vlastně mám taky skoro furt. Buď tam mám tady tenhle jednoduchý spring reverb, anebo podle potřeby. Nebo tam mám delší. Tady. Takže všechny možné reverby, co potřebuju, tak mám v tom Big Sky, takže boží krabička. Super, souhlasím, taky je mám rád. No. Takže to je vlastně celý pedalboard. To je tvůj zvukový to tvořící ta laboratoř. Jo, já jsem vlastně celý ten nápad za tímhle pedalboardem byl, abych mohl pokrýt vlastně úplně všechny možné zvuky, co mě napadnou. No, takže jasně. Co potřebuju, tak tam vlastně fakt vytvořím. Je to parádní. Jo. Takže vlastně začátek toho signálu
v tom no pedalboardu. Ty máš prostě vysílačku v kytaře, že jo? Přesně tak, takže začátek signálu, kytara, vysílačka. Z vysílačky to jde do přijímače, který je tamhle v reku ze stage. A z té vysílačky to tam jde do splitru. Já mám totiž dvě vysílačky, takže teoreticky můžu hrát jako dvě kytary naraz. Takže když mi technik podá rychle kytaru, tak můžu vlastně rychle začít hrát, aniž by se vypínaly ty bodypacky. A vlastně z dvou vysílaček to jde do splitru a ze splitru to jde vlastně do tady tenhle z té žluté krabičky, což je posilovat signálu od radialu a pak to jde XLRkem, dlouhým káblem tady a tady vlastně začíná ta moje cesta. Jo, jo. Pedálová, takže tak. Vlastně je to kvůli ztrátě, abychom zamezili ztrátu signálu. No jasně, tak, přes celý pódium kabel prostě, tak, no. Takže no. To XLRko funguje skvěle. Dobrý, dobrý. A potom ti to jde vlastně z pedalboardu pod pódium tady někde do aparátu, že? Přesně tak, MXR Micro MB vlastně poslední krabička a z té to jde do Marshalla, je ten 45 a Captor je poslední a k Jamesovi, našemu zvukárovi. No dobrý, dobrý. No hele, tak to máme ještě asi něco zahrát třeba? Stejně zahraje ještě, dokud nás nevyhodí. Třeba bys mohl to dát nějaký, jak máš třeba písničku a třeba jenom ukázat taky kousky po tom presetu. Jako OK. Kousek vašeho setu, jo? Tam jsem něco poznal, to nebylo vaše. Ano, to jsme zakomponovali kousek mojí oblíbené písničky od mojí oblíbené kapely Ready Made. Takže to tam hrajete opravdu, jo, to je super. Ty jo. No, je tam i to solíčko, takže to. Ty jo, paráda, ale máš krásný zvuky, krásně děkuju, to máš děkuju. Postavený. Hele, no. Tak dáme ještě poslední čas, podíváme se třeba na nějaký tvé trsátka, tak jako na co používáš, tak půjdeme asi ještě ke kytarám dozadu. Tak ještě poslední část, nějaké jako doplňky a tak. Dobře. Tak pojď nám ukázat, co používáš. Tak, jako trsátko používám Dunlop, tady tohle průhledné jednička. Utex. Přesně tak. To já používám taky. Klasika. Takže je nejlepší. No. Přijde mi, že je nejlepší, takže. Jasně. Takže to. Takže tohle sto. Bodypacky, které normálně používáme, tak tady tyhle ty Sennheisery G4 jsou super, jako nikdy nebyl s nima žádný problém, takže jako používáme celý rok, kromě dnešního koncertu v Outučku, kde je to trošku náročnější se signálem, tak používáme od Shure nějakou vysokou řadu, ale nevím, co to je. Dobře. Shurky a struny používám tyhle ty Elixiry oranžový nanoweb. Akorát používám 9 až 46, ne 10 až 46. Dlouho jsem používal desítky a tak nějak poslední dobu jsem přešel na trošku výměk. takže 9 až 46 používám tady tyhle ty oranžový a jsou super, jako za mě dlouhá životnost, jako vlastně můžu s něma hrát klidně 2 měsíce, 3 jako celou sezónu a jsou pořád jako dobrý, takže doporučuju. Jasnačka. Kabely nepoužíváš, máš vysílačky. Přesně dobře, tak. Jasně. No, dobře. Tak to máme doplňky. Tak přátelé, máme to za sebou. Je to finále, nějak jsme to zvládli. Byla to rychlovka. Děkuju ti moc. Já taky děkuji za pozvání. A to, možná uděláme soutěž vlastně. Ono to tady nebude, takže uděláme soutěž. Bude střih, já vám ji ukážu a pak se vrátíme. Soutěž. Takže je tady soutěž a co můžete vyhrát? Tak máme tady krásný tričko od partnera kytarové zbrojnice, firma Furch, která vyrábí parádní akustické kytary. Že jo? Takže děkujeme za podporu a za soutěžní tričko. Pak tady máme záhadný balíček, který už jste viděli, pytlíček na začátku. Je to značka Vidara, která vyrábí krom jiného taky
hodně dobrý kytarový kabely, takže poslali do soutěže jeden kytarový kabel, který můžete teda taky vyhrát. Pak tady máme od značky Coffee Audio parádní čepku a ještě tričko, teda jenom dívčí už mi zbylo. Kluci z Coffee Audio vyrábějí samozřejmě úplně luxusní kytarový a basový reproboxy. Začali teďka dělat i kytary a pořád je v takovým otazníkem jejich zesilovač, který už existuje, ale ještě není úplně jako k mání, ale hraje taky skvěl. Takže Coffee Audio, přátelé. Ode mě tady dostanete CDčko naší kapely Gingerhead. Pak je tady další partner, Janíček Pix, trsátka, která jsou jako kočičí jazyček, tedy nekloužou a pěkně držej na ruce a tady je takový testovací sample pack všech jejich velikostí a tvrdostí a tvarů. Takže Janíček Pix, děkujeme za podporu soutěže. Ještě tady nějaká hromada samolepek a od Tomáše dostanete pravděpodobně CDčko Mirai podepsaný od celý kapely. Tak, jak soutěžit, najdete samozřejmě v popisku tady pod tím videem, jo? A my se vracíme do O2 Areny. Takže to byla soutěž, který můžete vyhrát nějaké hezké věci. A pozveme na nějaké ještě jaký ty sociální sítě a tak. Ty máš nějaké Instagramy, Facebooky, vy? Ano, Instagram Tom J. Maple, nebo Tomáš Javůrek, najdete mě tam pod tímhle. Pod touhle jmenovkou. A Facebook máš nebo ani ne? Nějaký Tomáš Javůrek, no, jasný, normální, jasný. Ale tam... Jinak Mirai samozřejmě, no. Tak. Moje Facebooky, Instagramy taky znáte. No a co závěrem? Už nic nezahrajem. Ale třeba vymýšlíme nějaký další video na nějaký zajímavější, třeba jak dělá zvuk John Frusciante. Nebo... Přesně. To by tě bavilo. To by mě bavilo, na to mám v malíku docela. Ale to je dobrý téma, to se mi líbí, tak máme plány do budoucna. Máme plány. Já ti popřeji, co ti daří. Děkuju moc. A měj se hezky a vy se mějte taky pěkně. Vidíme se na koncertech. Čujte na Mirai. Čau. Čau. Super. Dobrý.